Halo, slyšíme se? Dobrý večer. My děkujeme za úžasný potlesk, tak jako minule, když jsme předávali takové naše malé poděkování, tak i tentokrát bychom to chtěli, takže chceme pozvat za prvé manžela Čechovi. Který chceme strašně poděkovat za všechno, co nám dávají už několik let. Takže děkujeme moc, ale pro vás taky malý dáreček. No a samozřejmě chceme pozvat i Janu a Petra, kteří se nám věnovali při nejenom tady očeře tančení, ale strašně dlouho. Takže i pro ně taková maličkost, jako také poděkování za tu chvíli, za tu slovu, za všechno, co nám dělá. Takže děkujeme.